Když se řekne slovo sex, většina z nás si představí víceméně to stejné, ale v jaký moment opravdu sex začíná a co vše se dá za něj považovat. Ahoj, já jsem Michal a vítejte u dalšího dílu Shy Talks, platformě, kde se nebojíme mluvit o sexu, intimitě a tématech podobných. Tentokrát natáčím ze Střeleckého ostrova, kde právě běží 15. ročník festivalu Prague Pride. A dnes se budeme bavit o tom, že intimita není jen o penetraci, ale i při jiných praktikách je důležité a dobré vědět, jak se chránit. Tak pojďte se mnou. Jak bys definovala sex? Je to pro tebe čistě věc penetrace nebo i další praktiky? Pro mě spíš ta penetrace, ale jako by záleží. Za mě by to mělo být mezi lidma, co se jako fakt milujou, ale jakože na nějaký deeper level. Pro mě osobně tak je to nějaký jako mix různých věcí určitě. K sexu bych zařadila vlastně všechny možné praktiky sexuální, určitě nejenom penetraci. Já myslím, že podle hodně lidí je sex nutně penetrační, za mě ne. Že by jsem do toho ještě zařadil kromě toho sexu i nějakou tu předehru předtím, ne čistě o penetraci a samozřejmě i třeba orální sex, tak to vnímám také nějakým způsobem jako intimní záležitost. K sexu je hodně jako mnohem víc, než vlastně jenom ta penetrace. Samozřejmě myslím si, že je to velká část toho, ale záleží zase na kom, jako komu se co líbí. Já bych taky řekl, že to určitě není jenom penetrace a je to i nějaký propojení s tou jinou osobou a je to takový hezký. Myslím si, že sex je hlavně věc nějaký fyzické blízkosti a náklonnosti, nějaký přitažlivosti a to, jestli tam dojde přímo k penetraci nebo k nějakým jiným praktikám, podle mě není úplně rozhodující. Bereš masturbaci jako běžnou součást tvé sexuality? Jo, určitě. Já jsem vždycky byla jako učená, že sex je prostě normální věc, každý to dělá, většina z nás to dělá. Jo, podle mě to je jako běžná součást jako života každýho. Jo, určitě. No. Proč pak ne? Já to nedělám nějak moc. Ano? Já taky ano. Určitě. Určitě je to velká součást mé sexuality a mého života taky samozřejmě. Nemůžu říct, že ne. Jak bys to vnímal v partnerském vztahu, tu masturbaci? Tak pokud je to součástí toho, co se ty dva lidi dohodnou, tak úplně v pohodě. Přijde mi, že to je úplně v pohodě, není to žádný podvádění, není to nic špatného. Podle mě, když člověk jako sám zkoumá svoje tělo, tak to přece není nic proti ničemu a myslím, že s partnerským vztahem to jde naopak ruku v ruce. Jo, já nepotřebuji, ale nemyslím si, že je nutný to nějakým způsobem odsuzovat ve vztahu, je podle mě úplně normální se o tom bavit. Já beru masturbaci a sex jako trošku jiný věci. Jedno je takový jako uspokojování a jedno je vlastně spojování se s tím jiným, jako s tím druhým člověkem. Asi kromě toho mazlení, tak jo. Jako určitě, když ty oba lidi jsou prostě třeba obnažený a nějakým způsobem se jako dotýkají klidně i sami sebe, tak už bych to nějakým způsobem identifikovala jako sex. Já bych řekl, že to k tomu patří a jako i my s partnerkou jako se o tom normálně jako pobavíme. Takže třeba i v partnerském vztahu tu masturbaci neděláš? Ne. Myslím si, že je v pořádku mít jakoby solo sexuální život ve smyslu jako masturbace, i když má člověk partnera, že to je jako v pořádku. No, určitě jako patří to k tomu a nemělo by to být jako tabu mezi ať už partnerama nebo i prostě lidma celkově. Myslíte si, že lidé občas podceňují tyto praktiky, co třeba týče ochrany? Jo, podceňují. Asi neznám jako člověka, který má aktivní život a neměl pregnancy scare. Definitivně. Určitě. Jo, podceňují hodně. 100%. Já myslím, že určitě. Já doufám, že to lidé nepodceňují. Jako já se snažím osobně to nepodceňovat, ale úplně asi nebudu mluvit za ostatní. Myslím si, že ano, protože přece jenom pohlavně přenosné nemoci se přenáší nejen penetračním sexem, ale i právě třeba orálním sexem nebo nějakým vlastně tekutinama. Chráníš se třeba při orálním sexu? Jo. Ochrana je za mě hrozně důležitá. Za mě to je důležitý, člověk nechce tyhle věci podcenit. Většinou ne, protože když už s někým mám ten orální sex, tak už jako s partnerem třeba nebo s někým, s kým jsem dlouho. Je to tak, používám převážně kondomy. Mohla bys třeba vyjmenovat nějaké nemoci, které se můžou právě v tomhle ohledu přenášet? Teď si nejsem jistá, nějaký syfilis, kapavka, tady ty. Chlamydie se přenáší, asi hádám. No. HIV, chlamydie, syfilis a tak dál. Slyšeli jste někdy o herpes? Jo. Ale upřímně nevím, co to je, ale slyšela jsem o tom. To je vyrážka, myslím, ne? Jde o vyrážku. Dá se i chytnout normálně třeba z ručníku normálně. Byli jste se někdy testovat? Já jsem nikdy nebyl. Já jsem byl, myslím si, že je to jako super věc, díky bohu, že to můžeme dnešní době dělat. Já jsem zatím nebyl, ale mám to vlastně v plánu. Tady na Prideu, jo. Zrovna tenhle týden jsem se testovala tamhle ve stánku. Byla jsem jednou, myslím. A měl bych častěji asi, no. Chodíte se testovat? Asi já nemám úplně důvod. Já ne. A taky asi nemám důvod. Jo, chodím. Kolikrát za rok třeba?
Tak 2krát nějak za rok. Určitě bych lidem doporučila to dělat, teď u každé nemoci je důležité řešit prevenci, ale lidi to podceňují hlavně v Česku u všech nemocí, nejen těch pohlavně přenosných. Sex není jen o penetraci. Intimita totiž může mít mnoho různých podob a žádná z nich není méně hodnotná. Důležité je, jak se přitom cítíš ty a že si uvědomuješ, že i při mazlení a orálním sexu je podstatné řešit ochranu, vzájemnou dohodu a celkovou pohodu. Tak se mějte a vidíme se u dalšího dílu Shout Talks. Pa!